Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. V dnešním díle nás čeká Písecko a severní okraj Jihočeského kraje. Projdeme si závěr naučné stezky na onen svět a rozhlednu, která nás tam čeká. Vesnička Tuška a na onen svět už to máme jenom půl kilometru. Naučná stezka na onen svět začíná v Týni nad Vltavou a se svými 66 kilometry patří k nejdelším v České republice vůbec. Na trase je 21 takovýchto naučných tabulí. Trasa stezky začíná nedaleko rozhledny Semenec v Týni nad Vltavou a je jednou z nejdelších naučných stezek v Česku. Vede malebnou jihočeskou krajinou s mnoha zajímavými místy, například přes Bechyni, Stádlec, Sepekov, Milevsko a Kovářov, až se dostaneme ke svému vrcholu, do osady onen svět. Prostřednictvím 21 informačních tabulí se seznámíte s historií, kulturními i přírodními zajímavostmi okolí. Nechybí ani pověsti nebo historické příběhy vztahující se k místům podél stezky. Na konci naučné stezky je Langova rozhledna ve výšce 620 metrů na pomezí mezi Jihočeským a Středočeským krajem. V chatě jsme zakoupili vstupenku a můžeme se vydat nahoru. Nahoře je dneska hodně větrno, ale jsou docela pěkné výhledy jak na stranu jihočeskou, tak na tu stranu středočeskou. Rozhledna se bude během dubna a května rekonstruovat, takže možná už ji zažijete v malinko jiné podobě. Celodřevěná, 15 metrů vysoká rozhledna stojí v nadmořské výšce 620 metrů a má 4 vyhlídková patra s panoramatickým rozhledem. Běžně lze dohlédnout na Šumavu při velmi dobré viditelnosti až na Alpy. Z rozhledny budete mít výhled na Orlickou přehradu a zámek Orlík, Kovářovsko, Krásnohorsko, panorama Šumavy a Novohradských hor, střední Povltaví, jadernou elektrárnu Temelín i středočeskou pahorkatinu. Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát naučná stezka a hlavně rozhledna na onom světě. Takže nesejte doma a vyražte na další Jihočeský víkend. Mějte se krásně.